Byl jsem tam, ale neviděl jsem ji. Odkud vůbec znáte Kramářovou? Byla párkrát za Marcelou. Víc o ní nevím. Tu předminulou sobotu musela jít kolem Válkovy chaty. Vy jste tam byl? Mezi 4. a 6. jste dokonce seděl venku. Podívejte, mohl jsem vám nakoukat, že jsem třeba spal, ale stál jsem venku a nešla kolem. Tak to se mám přiznat pro vaše krásné oči. Stejně jste zapírali Brychovou. To byste na mém místě udělal taky, kdybyste nebyl senbák. Kdyby našli nějakou ženskou mrtvou v lese půl hodiny potom, co jste s ním mluvil, tak byste taky dělal všecko, aby vám to nepřišili, ne? Čekala s vámi dítě. No to mi řekla až v tom lese. A co vy? No vždyť už jsem vám to Hergot řekl, slíbil jsem jí, že to v Praze zařídím, co pak je to takovej problém? Potom jste ji doprovodil. Kam? Nikam. Podali jsme si ruce a šla. Jak dlouho sem jezdíte? Od jara, že? Aha, tak to mi ještě přilepíte tu Menšíkovou. Co jste kde prošvelit a teďko budete házet na mě? No tak, jak to mluvíte? Já vím. A co ten pobirťák s kukrem, který dělá, že pase a přitom šubí pohdy jaký ženský? A nebo ten hajnej, co má doma ženskou nad hrobem a barví si vlasy, aby se líbil ve velkám, jo? Povídejte slušně, ano. No, to by se vám tak šiklo. Nějaký syčák vám tady morduje babi a já budu klidně čekat, až tu na mě uštrikujete pro vás. Můžete jít, pane Kinco.